Takže ahoj lidi, já vás vítám na mého denního videa z Minecraftu a dneska tady je se mnou kdo? Kámoška, pozdrav. Dobrý den. Ahoj, nedekni, pane bože. Ahoj. No, už se mě stalo párkrát, že jsem se zabila, no, takže jsem to nepochopila, takže jsem se řekla. A já půjdu asi těžit. Tam, těžit. Jsem kung fu. No, jsem byla. Sáro, klid, jo? Ne? Už mě nepřemluvíš, já to dám fakt na YouTube. Jo. A. Já nevidím. Co děláš, ty mě kopneš normálně? Pojď, jdem pod sebe. Hele, Sáro, uhlí. Ne, Davide, kde jsi? Počkej. Kopej se dolů, kde jsi? Čekej někde. Jo, Sáro, já už nahrávám, jo? Ale fakt, kde jsi? Ne, prdel. Davide, já musím čekej, já musím rozsvítit. Au, ty vole. No tak. Zajímavé. Kde jsi? Ty mě nevidíš? Ne. Počkej, schválně, jo? Jestli to poznáš. Mám to pustit? Jo. Co? Jo. Sorry. Dobré, mám Jsou tam ty věci? Jo, mám je. Sorry, pojď ke Já mně. jsem na tebe kartu, jo? Jo. Co mám napsat? TPAS9. Hej, já už ale točím, hej. Tak, kde jsi? Je? Je mi ty věci. Já tě nevidím, počkej. Jsem já, Fredinka. Počkej, to nejsem já. To tady sněží. Takže chyba to na mě. Čekej. Hop. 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 Čekej chvilku, čekej. No, díky, to jde. Rupáč, něco. Já si vemu mikinu. Sorry lidi, omlouvám se za hudbu. A já budu kopat pod sebe. Já za tebe nemám krumpáč. Davide, já nemám krumpáč. Já jsem ti ho hodil. Kam? Dej Ečko a tam máš klumpač v inventáři. Nemám. Pane jo, dej mi sdílko. Ale fakt nemám. Musíš mít. Nemám. Podni se na mě. Podni se na mě. Víš, že ho nemám. Víš to? Mám Ečko a nemám ho tam. Víš to? Aha, tak on ti